Půlnoc, nemůžeme usnout. Sedím na letišti a přišel jsem na to, že jsem zapomněl batok s oblečením, tašku s oblečením, úplně ze vším, tak teďka čekám, až mi to donesou, ale prý to našlo. Jo, a jinak před trekem mám takovou krásnou boty. Balíme na první výlet. Už se nám chystá snídaně, teda vypadá, že se zatím nechystá, ale v pohodě. Krásné malé baťušky, jdeme na to. 6 kilometrů, paráda. Už jsme skoro v desetině cesty. Agaga. Město, které si nemůžu zapamatovat třetí den. Jo. Takže všude kolem nás Mexico Grande. A zatím rovná cesta. Čeká nás stoupání za chvilku. A je strašná zima. Přesně. Ani sluníčko nesvítí. Čeká jenom cesta z kopce. A nebo ne. Polníčka, paráda, jílka. Jdeme správně. A nemá nás to rozhodit. Tak poslední metry po vrstevnici. A už bychom pomalu měli nastupovat cestu do kopečka. Čeká nás rozehřívací kopeček. Na zítřejší ráno jsme si nechali trošku větší kopeček a na odpoledne úplně ten největší. Jdeme na to. Tak už nám tady začaly kopečky. Jsme tam někde dole v tom kanionu. Píšek je kousek za mnou. Nevidím ho, ale slyšíme ho hluky. Tam je nějakých pár domků. Ale tam nejdeme. Je tady veselé do kopce. A tak mi napadla jedna myšlenka. Jsem velice zvědavý, jestli během toho 7denního, vlastně 8denního soužití bude nějaká ponorka. Věřím tomu, že ne, ale k tomu jsou asi i dobré ty chvíle této cesty, když se oddělíme, sklopíme hlavu a prostě jdeš si s vlastními myšlenkami a prostě si úplně free. I'm free. I believe I can fly. Jo, ty vole, co to je za náma, nad náma? Jaké hradby? Pičovina, asi nějaká cestička. Tak si tam půjdeme. Respektive já tam půjdu, samozřejmě. A ten s těma tyčkama za mnou asi taky. Tak. Rádiový klid. 13. kilometr. Konec. Po 2 minutách ruším rádiový klid, protože absolutně nechápu, jak někde tady může existovat nějaká taková cesta, po které jsou schopné jezdit auta. Na druhou stranu, to asi vysvětlovalo, tam musel použít zbyšek. A by to vysvětlovalo to, že nějakých 100 výškových metrů pod náma, možná míň, tam na jedné cestičce, kde prostě auto by asi určitě nevyjelo, tak prostě tam byla nějaká stará ladaniva rozšalovaná. Spadla tady někde z nějakého srázu, nevím. Kosti tam žádné nebyly, bylo tam jenom auto.
jako je to hodně zajímavý. Jak tam v dálce za tím majáčkem je moře. Pouhých asi 14 km, takže třepaný vtip, co bych s kamerem dohodil a 13 km 950 metrů došel. Dobře, 980. A dobrý. Tam je pěkná klikatice. Tady jsou jakási hranice pozemků. Jo. Pěkné, pěkné, pěkné. Výhledy božácké. Spát by se tady taky dalo, ale ještě nejsme ani zdaleka u dnešního cíle. Ale ty cesty pod náma jsou nádherné. Nádherné. Jo, tam baráčky v dáli. Jo, no. Hned bych tam chtěl bydlet. Co jsme se přejedli na oběd. Je to těžký, složitý, protože nás čeká 10 km s kilometrem stoupání. Ale pan Z už se tady šine. Tady máme krásnou přehradu, na které sice je zákaz koupání, ale to nás nezastaví. Koupat se nebudeme. To necháme až na wellness pobyt v horách dneska, kam dorazíme. Kurva, je to maso, stoupáníčko. Ty vole, tak mám za sebou 20 km a chtěli bychom zakempit asi za 5. Tak vidíme, máme na to 2 hodiny, což se zdá hodně času, ale stoupání má být nějakých 700-800 metrů, jestli správně počítáme, takže teďka máme takovou light část, ale i tak se mi ta chobotnice, jsem tam jel tam dolů, jak tam jsou ty baráčky, tak se mi kurva vrací vrchem i spodem. Míchá se s tím pivem a papas arugadas a ještě salátem zeleninovým a pečivem s něčím jako guacamole, takže to ty vole, asi se tatínek půjde vykakat potom. No nic, teďka musíme makat, stihneme zápas slunce. Podle všech indicí to je pramen, na který jsme udělali dobře, že jsme nespolehli. Tam jdem. Vzhůru do nebes. Růží chodící mrtvola. Pomalu se šine. Jenom smrad z něj dostává. I slunce se ho bojí. Smrdí na stohonu. Ťuká, 1, 2, spíšek si jde pro tebe. Takže dneska krásných 25,5 km, za náma 1300 metrů stoupání, postavené bivaky, připravení na nocování, polivečka, čajček, dobrá nálada zatím, všechno máme. Tak druhý den vyrážíme, máme tady nádherný výhled, vše zbaleno, s Byšátkou už je tak 15 minut na cestě,
Noc pekelná. Usínal jsem asi 3 hodiny a potom spal, já nevím. Přijde mi, že jsem skoro nespal. Ale prý to máme s Biškem stejně. To je dobrý. Tady je to dolů. Tady je krásná cestička, kde nejdeme. Tak jdem sem. Uvidíme. Dneska v plánu 1500 metrů stoupání, 1000 metrů, ne, nebo 800 metrů klesání. To bude hodně výživné. Na to, 9 hodin, šlapeme. Hned na úvod nás čeká 500 metrů dolů, takýma krásnýma serpentínkama. Až tam někde do města 4 kilometry, kde si nakoupíme vodu. Ale ty výhledy jsou boží, prostě boží. Kurva, není to zadarmo. Co je to zbíšátko? Ten vypadá fresh. Já úplně ne. Devět kilometrů před náma, paráda. 400 nahoru a 400 dolů. Tipné komentáře nyní nebudou. Na takovou krásnou cestu jsem čekal 1,5 dne. Parádička. Tak jsme v kempu nějakém, Jáno zde něco. A všude tady jsou grily, party, lidí kotel. A nikomu se mladých, fešných českých kluků nezželelo a žádný kusanec masa nikdo nedonesl. Ale věřím tomu, že jak půjdeme tam dál do davu, tak určitě nám tam někdo stehínko nebo žibírko přihraje. Tak se nám trošku zatáhlo. Malinko mlha a fičáček. Není to nic moc. ,4 km do obchodu, pak 1,5 pod přístřešek. Ale uchladilo se dobře. No spíš ne úplně dobře. Čas je jak víno. Stezka výborná. Kopeček ne. Krásný kopeček nás čeká na závěr. Kilometr do přístřešku, který doufáme, že bude prázdný. A Zbíšek s igelitkou. Možná dohnalo horské počasí. Jsme tady v přístřešku. Jsme zakempovali, ale fučí tady opravdu pěsně. Zatím jsme uvařili čajík. Zbíšek přistal přístřešek, kterým asi bude stejně spodkem táhnout, ale lepší než nic. A jsou tady nějací šulci v jednom autě, potom v druhém autě. Nevím, co tady chcou. No, jako zimečka. Dobré ráno, Kanáry. Výhled tady máme nádherný. Dokonce už ani není taková zima.
Jinak popis včerejšího spánku. Tady v rohu bylo nachcáno. Tady jsem měl bivák. Tady bylo nasráno. Tady měl bivák Zbyšek. A tady, těžko říct, bylo asi taky nachcáno. A za Zítkou nasráno. Ale jinak parádní noc. Moc pěkný. Pouštíme krásné malebné městečko Artenára. Pouštíme krásné malebné městečko Artenára, které má tak 5 baráčků a kavárnu a Ježíše, který žehná městu, ale který teďka nevidí vidět, ale až popůjdeme dál, tak bude další video. Ježíš teda, tam jsem byl. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor, a mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor, jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy, las estrellas y las lunas ya me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón. Tocar guitarra, me gusta cantar al sol, mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, ardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor, ay, mi morena de mi corazón. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutti le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.
fuego que arde tu piel. Soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre yo soy. La espada que guarda el caudal. Tú el aire que respiro yo. Y la luz de la luna en el mar. La garganta que ansio mojar. Que teme ahogar de amor. ¿Y cuáles deseos me vas a dar? Oh, dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo. Tuyo será, tuyo será. Kozy. Tak teď mě Zbyšek asi trošku proklíná. Tam je. Protože jsme byli tam úplně nahoře, na tom hřebenu. Ale nějak jsem ho přemluvil, že to pěkně sejdeme tady k jezerům a od jezer budeme pokračovat dál. Ale jelikož to je další trasa, asi bychom to nestihli do soumraku, tak jsme se rozhodli, že tam z dola vyjdeme pěkně po kopečku až tam nahoru. Když to, tady jsme to krásně mohli přeběhnout po hřebenu. Ale jinak je to moc pěkné. Tak ten kopec byl opravdu masakr. Opravdu. Vzhledem k tomu, že na 1,5 kilometru jsem dal přestávku. Čekám tady 10 minut a Zbyšek je pořád nikde. Tak asi to opravdu nechutná. A minimálně říká do prkínka, že já jsem tomu šupinatému kaprelovi věřil. Poslední jízdo zvenku nám teda dává pořádně zabrat. Máme tady takový bivák. Pěkně nám prší. Všude možně všechno mokré, nebo skoro všechno mokré. No, je to tak moc dneska. Ještě, že je to poslední den. Sranda. Tak po krásně propršené noci jsem se probudil do krásně propršeného rána. Točím video. Píšátko je tam na druhé straně. Já jsem tady v krytu, kde skoro se nemůžu hýbat. A chystám si věci a čeká nás nějakých 9 km do města. Poslední pasáž. Takže se hrozně těšíme v tom počasí. Tak vykračuju poslední den. Počasíčko se trošku umoudřilo, to znamená prší. A za 9 km jsem u moře, koupačka, Azuro, 30 stupňů. Stále tomu věřím. Teďka může být tak 15 a větrno. A sluníčko zatím se schovává, ale teďka mi nic nenapadá. Prostě tomu věřím. Jo, a prý na 9 kilometrech má být 200 metrů stoupání, což je s prstem v nose, ale ještě 1300 metrů klesání. Takže to asi bude na konci nějaká skluzavka, nebo něco takového. Tam někam jdu asi po těch kluských šutrech. Parádička.
Zvládli jsme to. Jsme tady. Uhu, uhu. Od moře k moři. Jej. Máme rádi kopečky, ale nebojíme se jich ani na dovolené. Takže ještě krátká rekapitulace. Šli jsme teda z Maspalomas přes Střed Ostrova plus minus autobus do Agaete a během 4 dní jsme ušli 85 km s tím, že jsme nastoupali 4 km a to samé se stoupali. Takže to je to vše. Jo. Byly úplně neskutečné.